Luko, já jenom doufám, že jsi to nenatočil. Pojď přestat na nemá, já nemám, nemám, zpátky. To je plný Instagram. Prostě ten kazí a pak dá jeden gol. A budeme to vidět všichni. Je pryč? Není tady. Není doma. Co stejně ototí, oni slyší na oboje. Jo, oni to slyšeli, no. No, já bych si to vůbec. Thank you.
do marše. Sama, pokud vratit se. Však to hlavečko. Šovku, to bylo.
jsem myslel, že jim prostě opěknu. Jo, já jsem to říkal chlapům, já jsem to... Ale to máš 87. Jirko, trvá ti to. Ty středák dolů. Celý za 19, můžou vyhrát.
Ano, chápej! Na 11 ne, ta 4, ale ta 11 mi pak taky řekla, že to střelí. Oni oba. Míšo, promluvte tam na sebe! Tak já jsem poslední dělal. Oh, nice! Podražený! Čísla 4 skladové. Pokutka, Vítě, pokutka. Ještě zrovna takový. Tam se to furt tak mění, bo to 7., 9. místo se podpohybuje. No, ale my jsme měli 19 a teď máme na jaře už 13. Na to jdem na Bernu, ne? Ale to se balí. Ještě horší, ne? Bez filtra. Ne, ne,
tam není tolik chemických látek jako... Ale bez kontroly. Ježišimaria. A o přestávce teď, nebo bez i zápas. Přes ty kolej, to je vždycky těžký. To je takový ten zvyk. Je rituál. Ale jo, dobře. Rej, ty máš po dneska docela kouzlík. Dobrý, už vedem. Vlastně, že jste tady nebyli. Asi, ahoj. Čau. Přihráky za obrono, všechno to tam. Pěkně, jak jsme tady hráli? 5-1. Jako, čeká z něco jiného snad? Hladný. Já musím vecnout. Dali 5 bolů, krásný, takže musí... To je pořád stejný vlastně. Když nebolí takhle, tak tím co to může být? Jo! Thank you.
Thank you.
Dobrý.
Ale
Ještě teče ty pláhoda, takže se můžu doma. To ani nespotil, jedno.
Tykaj! Thank you.
blízko, Pando, seš blízko jako. Pojď. Pojď hrát s nima. Ani jsme dneska zvládli už v prvním poločase, kdy jsme si udělali dostatečný náskok na 4-0. Potom jsme střídáním tu hru dost rozbili, ale potřebovali jsme pošetřit starší žáky na jejich důležité zítřejší utkání. Zapojili se i hráči, kteří absolvovali skoro celé utkání za starší dorost, takže účel byl splněn, zahráli si všichni, skóre 5-0. Pochvala za první poločas, druhý poločas už byl mnohem horší.
Výsledek 5-0. Myslím, že první poločas na nás nebyl lepší. A mě to, co nám soupeř dovolil. Hra byla dobrá. Kluci si rozuměli na hřišti, takže. A ta druhá půle mě trošku zklamala přístupem přidajících hráčů, kteří tento výstavy toho soupeře, jak se říká, dorazili. Až jim 5 góly třeba, tak z toho už dělali takovou až pro mě nepochopitelnou srandu, že... Ale říkám, asi to tím výsledkem to asi, nebo tím soupeřem, co nám dovolí, takže nebudu to víc komentovat. Vyhráli jsme zaslouženě, klukům děkuju, připravíme se na příští týden, nebo pardon, vlastně příští týden nemáme volno, takže tady potrvujeme za 14 dní, tady přivítáme Viktorku Žižkov a to určitě bude jiný level, takže... Určitě lepší by bylo, kdybychom hráli s těžším soupeřem a vyhráli 2-1, kdybychom si to vybavili než takhle. A říkám, to, co nám soupeř dovolil, jsme splnili, takže jsme vyhráli. Děkuju klukům a vidíme se za 14. No tak první nula byla. A čím to je? Jsme zapracovali na golmanských tréninkách a je to vidět. Kluci hráli dobře. Nebylo žádné, vlastně žádnou střelu ani neměli. Jedna. A dvě malé domů, větší. Takže trénuješ doma na studu? No a tady chodím s hokejem, tak to začíná snad fungovat. Takže se budeš zlepšovat? Snad jo. Tak výborně, teď se daří.